My jsme taneční skupina z Pardubic a přijeli se vám ukázat, co umíme. A jak to umíme dobře. Jak se jmenujete? Prseč Jurte Crew. Co to je to první slovo? To je takový hodně složitý slovo a můžeme vám ho vysvětlit, jestli chcete, ale až ve finále. Tady vedu, tady tudy jedu, kam, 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 tam. Nebo jedu tudy, tady je moc sudy, já tady tudy jedu pro ty sudy, já to tu vedu, tady tudy jedu, já to tady vedu, tady dělejte vědu, jen a jen já tady mám si vždycky rady, mám jen samé kdy, nemám totiž vady, jenom já jsem já. Kdybyste viděli, kolik dobrých tanečních skupin tady jako bylo loni, předloni, to je tak vysoko nasazená laťka, že to jako kdybych já měla zpívat na koncertě po Christine Aguiléře. Já se přiznám, já jsem příliš prostý na to, aby jsem pochopil, že je prseč. A jsem příliš prostý na to, aby jsem pochopil, o čem toto bylo. Prostě rurální Slovák, který by odporučil vášmu choreografovi nainstalovat si YouTube. Podrezi zo pár choreografií. A niečo s tým spraviť. Toto bolo tak dlhé, ako týždeň pred výplatou. Poďme hodnotiť. Ja říkam áno. Ja říkam ne. Ďakujeme. Páni, sorry, nie.